Here we go. Užívejte. Čau. Pojď, Verniško. Čau, čau. Pojď, pojď. Pojď! Ty pičo, to je dobrá dříla. Tak pojď, Verni, jedem. Pičo. Paráda. Jak už mi odcházely nohy. Jsem trénovaný. Ale já jsem Petek, když jde paráda. On právě musí vepředu, no. Jo, jo, jo. Doufám, že jsem tě moc nebrzdil. Já jsem potom už po dnešku tak akorát, že jsem jako úplně. No právě.
A to mám stejně. Berni! Pojď za mnou. Pojď, pojď. Jason. Hop, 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 hop. Cože? Tady hejbá krásně tomu asfaltu. Jo, jo, to máme nacvičený. A dívej se na ten ocas, on běží jak kůň. On je strašně happy vždycky. Paráda. Pojď, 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 hazad! Pojď, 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 Jirko, dáš si pivo? Jo, jo, dám si. Já skačím pro plechovku. Ok.